Každý, kdo miluje SpongeBoba, musí povinně dát like na toto video. Takže čau, jmenuji se Ondralček a já vás vítám u dalšího exkluzivního videa. Pokud jste neviděli video, kde jsem si psal se SpongeBobem, tak jsem tam slíbil, že za 8000 lajků udělám 10 skrytých faktů o SpongeBobovi, které neznáte. Jelikož je tam přes 14000 lajků, tak asi už je na čase toto video udělat a splnit tím svůj úkol, který jsem slíbil. Předem chci říct, že nevím, jestli někdo něco podobného na české scéně točil. Já tyto fakty beru a překládám z angličtiny, takže mi to dává celkem dost práce. Takže uvidíme, jestli se vám to bude líbit nebo ne. Samozřejmě to video s tím SpongeBobem, pokud jste neviděli, odkaz budete mít dole v popisku, jak jinak. Myslím si, že zrovna SpongeBob je pohádka nebo pořad pro děti, který milujeme a známe opravdu všichni. Já si pamatuju, jak jsem kvůli něho stával tak brzo ráno, abych viděl všechny epizody, které se vysílaly. I dneska se na nějaké podívám, sice už ne tak moc jako za starých časů, ale stále mě to opravdu baví. A SpongeBob je moje srdcovka. Samozřejmě dejte like na toto video, pokud se vám bude líbit. Dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte a tím pádem nepatříte do mé úžasné vlček family. My už to nebudeme nadále zdržovat a jdeme na samotné video. Jenom bych chtěl ještě říct, že ne všechny fakty budou tak extra skryté a tajemné, že jste o nich nevěděli. Chápu, už jste třeba viděli jiné video, nebo jste si něco četli a tím pádem něco budete znát. Ale myslím si, že všechno určitě znát nebudete. Takže mi určitě do komentáře dolů pište, jaké fakty pro vás byly úplně nové. Prvním takovým zvláštním faktem jsou různé rodokmeny a rodinné vazby ve SpongeBobovi. Nebudu tady samozřejmě zmiňovat všechny, řeknu jednu základní. Určitě všichni víte, že Patrick, což je ta hvězda, hvězdice, se SpongeBobem jsou nejlepšími kamarády. Určitě taky znáte Šneka Garyho, že ano? Samozřejmě i Gary s Patrickem jsou velkými kamarády. Taky proč by nemohli být? Zároveň, jak už jsem říkal, SpongeBob je s Patrickem nejlepší kamarád. Ale Gary je SpongeBobův mazlíček. Co už byste ale vědět nemuseli, je to, že SpongeBob má toho s Patrickem méně společného než Patrick s Garym. I přesto, že jsou nejlepšími kamarády, tak Patrick a Šnek Gary jsou bratranci. Ano, tyto rodinné vztahy jsou velmi zvláštní, ale je to tak. Zároveň jenom takový rychlý minifakt, který nechci dávat jako velký fakt, je ten, že možná nevíte, kolik je SpongeBobovi let. V některé z epizod se ukázala jeho občanka, kde bylo i datum narození, které je 14. července 1986. Podle mých úžasných matematických výpočtů počítám, že je mu 32 let a tento rok mu bude dokonce 33 let. 14. července, jak už jsem zmínil. To je jenom tak mimo a my jdeme na druhý hlavní fakt. V některých zemích byl SpongeBob považován za velmi nevhodný pořad a to už daleko dávno předtím, než jeho vynálezce, tvůrce Steven Hillenburg a jeho tým odešel. Rozpustili se, celý ten tým prostě vymizel. Všechny tyhle kontroverzní spory, nebo jak to nazvat, se objevují až po 15. epizodě druhé sezóny. A Steven tam vydržel až do prvního filmu SpongeBoba, který možná neznáte, ale já jsem ho viděl a je naprosto úžasný. Takže ty kontroverzní spory vlastně vznikly až potom. V této epizodě, která bohužel teď nevím, jak se řekne česky, z anglického Sailor Mouth, jako Sailor je námořník a Mouth je pusa, ale nevím, jak se to překládá přesně do češtiny, ten název té epizody, Patrick se SpongeBobem slyšeli říkat pana Krabse jakési nevhodné slovo, nějaké prokleté slovo, které vlastně nikdo netušil, že je nevhodné a že by nemělo být vyřčeno. V tom díle bylo zacenzurováno velmi zajímavým způsobem a to tak, že se najednou objevily zvuky delfínů, které toto slovo vycenzurovaly. Ano, cenzura nemusí být jenom píp, ale můžou to být i zvuky delfínů. V Americe existuje nějaká televizní rada rodičů, která tato nevhodná slova nahlásila jako jakousi vulgarizaci a satirizaci jazyka. Vůbec nechápeme proč, nic zvláštního se tam neodehrálo, takové hnusné slova tam použita nebyla, ale prostě chápete, někteří rodiče chtějí pro své děti jen to nejlepší. Podle této zprávy z roku 2005 byla tato celá epizoda jakýmsi pokusem o propagaci zneužívání dětí. Nechápu to,
ale je to tak. Možná převážně americké děti jsou, jak to tak říct, imunní vůči vulgarismům, nadávkám a sexuálnímu obsahu. Ale to bohužel neplatí o zbytku světa. Protože v některých částech světa byly určité epizody, nebo aspoň části z těchto epizod vystřihnuty kvůli sexuálnímu obsahu, kvůli sexuální deviaci. Například v epizodě Ajie Karate Sandy sekala rybu mezi svýma nohama a to spoustě lidem přišlo hodně riskantní s velkým sexuálním podtextem. Neptejte se mě proč, já to nevím, ale připadá mi to absolutně stupidní. Epizoda Závody kuchařů, kde se SpongeBob společně s Patrickem drží za ruce. To taky spoustu lidí pohoršilo. Ale jak už jsem zmiňoval na začátku, v některých případech nebyly vystřihnuty pouze části z těchto epizod, ale byly zakázány celé epizody. Například jedna epizoda, která se jmenuje Halloween, byla ve Spojeném království zakázána, a to proto, že tam byla jakási maska SpongeBoba, kde měl odtrhnutou celou tvář a byl vidět pouze mozek. No, ale nechápu, komu na tom co vadí, vždyť je to přece houba, žádná krev tam není. Myslím si, že jste asi nikdo z vás nikdy neviděli nějakou past na humry nebo na kraby. Každopádně, pokud se podíváte pořádně na pořad SpongeBob, ano, o tom se celý den bavíme, tak uvidíte, že Krustyho restaurace vypadá úplně totožně jako již zmiňovaná past na humry. Teď vám tady přikládám určitě obrázky, abyste si to mohli porovnat. Sice všechny tyto podmořské kreatury, tito živočichové, v tom seriálu, v tom pořadu odpovídají velikostně normálním živočichům v moři a proto tato krabí restaurace moc neodpovídá velikostně jakési pasti na kraby. Ale to nevadí. První epizoda, ve které byl použit krabí recept, tajný recept, se jmenuje Krabí imitace a ukazuje tam vlastně oficiální tajný recept na krabí hamburgery, které se jmenují v angličtině nějak Krabby Patty nebo něco takového. Tento tajný recept se objevuje ještě v jedné epizodě, která se jmenuje Přítel nebo nepřítel a objevuje se poté, co spadne vlastně celá polička s ingrediencemi do jakési misky. Najednou se objeví tajný recept. Burger King, pokud nevíte, je to fast food, v roce 2009 zahájil spolupráci se SpongeBobem, samozřejmě jako s tím pořadem, ne přímo s tou postavičkou, a udělali parodii na písničku Baby Got Back. Pokud ji neznáte, určitě si ji můžete poslechnout, odkaz bude dole v popisku. Opět, netrvalo to dlouho a jakási kampaň opět protestovala proti sexuálnímu zneužívání, nebo lépe řečeno jakémsi sexuálním a nevhodném obsahu. Vůbec nechápeme proč, byla to jenom jakási parodie a parodie se musí respektovat, je to sranda. Ale chápu to, v překladu v té parodii znělo něco jako mám rád čtvercové zadečky a nebudu lhát. Zatímco vzadu tancovaly nějaké dámy, které nebyly moc oblečené, byly tak polonahé, jestli to tak můžeme teda nazvat. Je zvláštní, že toto tolik pobouřilo lidi. Ale když například SpongeBob zpíval o svých roztrhaných kalhotách, to nikoho nezajímalo. To bylo zcela normální. Už celkem dávno, v roce 2002, proběhlo tvrzení, že by SpongeBob mohl být gay. A důvodů k tomu bylo hned několik. Ať už samotná SpongeBobova povaha, tak jeho city, ale asi nejvíce jeho úzký vztah s jeho nejlepším kamarádem Patrickem. Ano, sice je to nejlepší kamarád, ale nikdy nevíte. Kvůli těmto velkým rozporům byl samotný tvůrce Steven Hillenburg nucen podat jakési prohlášení o tom, že tato tvrzení jsou směšná, protože všechny postavy byly tvořeny jako s účelem toho, aby byly asexuálové, což znamená, že je nepřitahuje nikdo, ani holka, ani kluk, a mají jakousi sexuální averzi. Prostě je toto nezajímá. A dokonce 3 roky potom, v roce 2005, se bojkotovalo proti tomu, že SpongeBob gay není. A naštěstí uspěli. Tom Kenny, daber SpongeBoba, měl v roce 2015 jakési interview, kde byl otázán, jestli má SpongeBob nějakou blízkou osobu. A co Tom Kenny odpověděl? Cituji. Myslím, že tyto charaktery jsou presexuálního typu. Jinými slovy, jsou moc mladí a naivní, aby takhle dokázali uvažovat. A kdyby už tyto pocity měli, neví, jak s nimi naložit. Myslím si, že tohle je naprosto přesné. Sice je to přeloženo z mé úžasné angličtiny do češtiny, ale pochopit to jde. Teď tady máme fakt, který se týká dětské obezity ve spojitosti s tímto pořadem.
protože v roce 2005 byla podána jakási zpráva, že nárůst dětské obezity v Americe je velmi spjat s těmito dětskými pořady. Ptáte se proč? Navíc poznamenali, že to bylo velmi kritické v případech, kdy byly v pořadech použité různé maskoty anebo dětské kreslené postavičky. Ano, v tomto případě i SpongeBob, a ten hodně, protože tam jsou ty krabí burgery a všechno podobné. V roce 2006 byla dokonce pořádána nějaká tisková konference, kde zazněly plány na podání žaloby na tyto různé společnosti. Hlavním cílem bylo z tohoto pořadu dostat ty krabí burgery, což se samozřejmě nepovedlo, cerálie, Pop-Tarts, pokud neznáte, je to americká pochoutka, kterou jsem nikdy neměl, ale vypadá naprosto báječně. A různé další značky pochutin, sladkostí, jednou provždy. Chtěli, aby to prostě vymizelo. Podle studií z Univerzity z Virginie tento pořad poškozuje jakousi soustředěnost a pozornost dětí, třeba při učení a tak dál. Děti se prý kvůli tomuto pořadu nedokážou dlouhodobě soustředit a například, jak říkám, učit se. Což si myslím, že je takové zavádějící tvrzení, protože určitě tohle nespůsobuje jenom SpongeBob. Ovšem ty různé studie prokázaly, ano, pořád jsou to jakési studie, ale musíme tomu aspoň trošku věřit, že hlavně u předškoláků se toto projevovalo a děti, které moc sledovaly SpongeBoba, byly duševně poškozeni. Samozřejmě ne úplně, ale trošku se to tam něco takového prostě vyskytovalo. Poruchy pozornosti, poruchy vnímání a tak dál. A to hlavně kvůli těm scénám, kde zazní takový ten fotoaparátský zvuk. Nevím, jak to přesně napodobit, ale vy, co znáte SpongeBoba, určitě víte, o čem mluvím. Testy byly prováděny taky tak, že nechali jakési čtyřleté děti po dobu 9 minut se dívat na SpongeBoba. Ano, čtyřleté dítě je něco jiného než předškolák, takže si myslím, že tohle vůbec nemohli srovnávat. Jak už jste si asi dneska mohli všimnout, tak jsem zmínil, že tam bylo spoustu nevhodných sexuálních narážek a tak dále. A proto je SpongeBob taky známý kvůli toho, že je tam spousta zvláštních, divných, nevhodných vtípků, které samozřejmě, jak jinak, musely být cenzurovány. V tomto pořadu se vyskytuje spousta takových anatomických eufemismů. Pokud nevíte, co je eufemismus, je to nějaké pojmenování, které zmírňuje jakousi špatnou věc. Prostě takové to mírnější vyjádření něčeho špatného, snad to chápete. A právě těchto pojmenování je ve SpongeBobovi celá řada. Například v jednom díle, nevím, který díl to byl SpongeBob pohřben v písku, a vyčuhoval pouze jeho nos a Krabs poznamenal něco ve smyslu, že doufal, že to byl jeho nos. Je to takový nevhodný vtípek, ale nevím, zase tak moc, aby to cenzurovali, mi to nepřijde. Jeden z nevhodných vtípků, který přišel i mi trošku nevhodný na to, že to je jako vlastně pořad pro děti, byl ten, kdy takhle vyzývavě mrkl SpongeBob na Šneka Garyho a poznamenal něco ve smyslu, že doufá, že mu neupadne mýdlo. Vy, kteří tady této narážce nerozumíte, tak to radši neřešte, ale my starší víme, o co se jedná. Ale ne všechny vtipy tam byly tak moc nevhodné, některé jsou o něco jemnější a nemyslím si to i já, myslí si to i studie. Poslední fakt, který tady mám dneska připravený, je o vlastně zátiší Bikin, o jakémsi ostrovu, který vás určitě zajímalo, jak se jmenuje a je například uveden na začátku úvodní písně. A ne, opravdu to není ostrov Maui, jak se spoustu lidí domnívá. Tento ostrov, nebo lépe řečeno atol, je kvůli optické iluzi větší, než ve skutečnosti vypadá. Ale Bikini Atoll je celkem zvláštní jméno. Určitě jste si kolikrát mysleli, že zátiší Bikin je jenom náhoda, že je to jakýsi vtípek, ale ne, to jste byli na velkém omylu. Tento atol v reálném světě opravdu existuje. A tento ostrov, tento atol je známý bohužel jako hlavní atomové testovací místo. Takže to není nic pozitivního a je to v takovém pořadu pro děti. Zvláštní, neznáme důvod, proč tohle udělali, proč to tam uvedli, a proč zrovna zátiší Bikin je ve SpongeBobovi to hlavní. Právě v roce 1946 zde byla vypuštěna pod vodou bomba. Takže jak říkám, atomové místo, které fakt není pozitivní. Ovšem některé stránky tvrdí, že to není pravda, protože dabér Tom Kenny
daber SpongeBoba tvrdil, že to tak není. Jenže těch teorií o tom, že to pravda je, je tolik, že to toho Toma Kennyho převálcovalo a nejspíš to teda pravda bude a ten Bikini Atoll opravdu existuje a je to spjato s tím zátiším Bikin. Takže jo, to bude pro dnešní video už úplně všechno. Já budu doufat, že se vám líbilo, pokud ano, tak mi dejte like, pokud ne, tak mi samozřejmě dejte dislike. A pokud se vám líbilo hodně, můžete ho sdělit například na Facebook mezi své ostatní věrné kamarády. Dejte mi odběr, pokud ještě nemáte, a to bude pro dnešek už úplně všechno. S váma tady seděl Ondra Vlček, majitel zátiší Bikin, a u dalšího videa zase čau.